Zdar, skalní fanoušci naší miniškoly i náhodný kolem jdoucí. Dneska vám ukážu svýho věrnýho kámoše metronoma, který se nikdy nemýlí. Proč je důležitý cvičit s metronomem? Protože plavat můžete v bazénu, ale ne v rytmu. Tenhle bouchač vás srovná do latě. Stačí ho jenom umět zapnout. Cvičit musíte pěkně odpomala, až si budete jistý, tímhle kroutítkem můžete přidat volty. Přátelé, tohle je nefalšovaný diskotempo. No a na tohle už páře jenom na koři, co poslouchají speed metal. Kamarádi, teď trochu praxe. Na metronomu si navolím tempo 120. Zapnu ho, počítám si nahlas a hrajeme společně. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Tak hošani a frajárečky, pokud to chcete v muzice někam dotáhnout a neskončit jenom u stánku na levnou krásu, tak poslouchejte maminku a metronom. Za kapelu do Tap Tap se s váma loučí Petr Burda a odebírejte tenhle kanál.